Tak Davide, první zápas před kola, prohra 2-4, jaký podle vás ten zápas byl? No, bylo to playoff, no, takovej, tak jak playoff chodí, prostě spousta osobních soubojů, spousta šarvátek, prostě boj o každý metr ledu a to byl prostě playoffový zápas. Oni využili přesilovky, bohužel to dneska rozhodlo. Už to naznačil, Kometa udeřila dvakrát svou nejsilnější zbraní, kterou jsou právě ty přesilovky. Bylo těch falů moc v dnešním zápase? Nevím, jestli jich bylo moc, prostě využili přesilovky. Zkusíme se tomu vyvarovat dál, tam byly nějaký hry v šesti, já nevím, nechci soudit, nějak jsem to úplně neviděl, takže nemůžu rozhodnout nebo za sebe říct, jestli to bylo nebo nebylo, ale věřím tomu, že se z toho poučíme a do dalšího zápasu jim ty přesilovky nedáme a ten další zápas urveme my. Rozhodl podle vás ten čtvrtý gól, vypadalo to, že už se nadechujete? Tak, nadechujeme, jako myslím si, že jsme nehráli vůbec špatně celou dobu a abych neřekl, že Kometa byla dneska nějakým způsobem lepší, samozřejmě čtvrtý gól, odskočili nám o dva, mohli jsme tam do závěru jít do nějakého tlaku, ale bohužel nám to tam spadlo a teď už jako nemá cenu se v tom nějak šťourat a musíme koukat dopředu. Od začátku byly na ledě cítit velké emoce. Bude podle vás třeskutá celá série s Kometou? Za mě jednoznačně. S Kometou si myslím, že ty zápasy byly vyhroceny vždycky i v základní části a na tož potom, když takhle přijde playoff, tak je to prostě jednou tolik a líbí se mi, že nikdo z toho necuknul, že jsme prostě všichni si zatím šli, když tam něco bylo, tak jsme se tomu postavili čelem a bojovali jsme jeden za druhýho, takže věřím, že to bude jenom lepší. V sezóně jste dokázali Kometu 4x porazit. Co ukázal ten první zápas před kola a jaká podle vás ta série celkově bude? Vůbec bych se nevracel k tomu, jestli jsme porazili kolikrát, kdy, jak, proč, kolik, ale prostě tohle je jiná soutěž. Tady to bylo jednoznačně vidět, že to není žádný hokej v rukavičkách a že je to prostě playoff a jak jsem říkal, boj o každý metr ledu a myslím si, že se to bude ještě stupňovat, že dneska to bylo jenom taková malá oťukávačka, kdo co zvládne a že to bude jenom lepší, aspoň pro diváky i pro nás. Už zítra se hraje odveta, tak na čem do zítra zapracovat? Určitě na dobrý regeneraci, odpočinout. Myslím si, že jsme líp připravení než oni, že jim ty síly dojdou, takže věřím tomu, že zapracujeme na tom, aby jsme zítra na nich ještě víc vlítli a vyvarovali si nějakým těm faulům a zítra to prostě uděláme, stůj co stůj. Davide, díky, ať se daří. Díky, mějte se.